Dobrý den. Feed Image Editor vám jistě nemusím příliš představovat. Jde o jednu z aplikací v Mercado Store, která umožňuje upravovat obrázky pro produktovou reklamu na Facebooku nebo Instagramu, a to včetně přidávání doplňujících informací, třeba o slevě nebo zařazení do výprodeje. V dnešním videu si ale ukážeme novou vychytávku, kterou Feed Image Editor umí, a sice možnost přidávání vlastních tvarů, jako je logo e-shopu, přímo do obrázku. Začneme klasicky přidáním šablony a výběrem skupiny produktů, u které budeme obrázky vylepšovat. V dalším kroku přibyly dvě novinky. Jednou je formát pro Instagram a druhou možnost zvětšit obrázek tak, aby co nejvíce vyplnil zvolený formát. U toho je třeba dát si pozor na kvalitu obrazu, která může se zvětšením rapidně klesat. Po kliknutí na tlačítko následující se už dostáváme k samotnému přidání nového tvaru. Vedle čtverců, pruhu a koleček najdeme i možnost přidat vlastní. Zvolíme tedy logo nebo jakýkoliv jiný obrázek, který chceme k produktovým obrázkům přidat. Obrázky mohou být ve formátu JPEG nebo PNG. Po nahrání můžeme pomocí táhla upravovat velikost obrázku a tahem po obrazovce měnit jeho pozici. Pro pozdější použití se hodí nahraný obrázek vhodně pojmenovat. Do aplikace můžete v současnosti nahrát až 3 vlastní obrázky a samozřejmě také přidávat již předvyplněné tvary. Jen pro připomenutí, u tvarů můžeme pracovat s jejich velikostí, barvou pozadí nebo velikostí písma. Vytvořenou šablonu poté pojmenujeme a uložíme. Pro názornost si vytvoříme ještě jednu šablonu pro stejný výběr, tentokrát jen jednoduchý červený kruh s nápisem novinka. Na něm si ukážeme, jak se jednotlivé šablony na výběry aplikují. Feed Image Editor totiž ctí prioritu, proto se k obrázkům v jednom výběru přidá ta šablona, která je v seznamu nejvýše. Pořadí šablon přitom můžete měnit pomocí šipek v levém sloupci tabulky. Pokud tedy chcete do obrázku přidat prvku víc, je potřeba je všechny umístit do jedné šablony, která se na konkrétní výběr aplikuje, tak jako je to v příkladu. To by bylo pro dnešek všechno. Jen připomínám, že aplikaci si můžete vyzkoušet na 10 dní zdarma a najdete ji v Mercado Store.